Víte, divadlo je zvláštní ústroj. Něco je na něm fascinujícího, ale z něčeho je člověku na zvracení. A toho druhého je bohužel většinou víc. Některé zvláštní okamžiky mají skutečné kouzlo, ale to prostředí, lidi a herci okolo, to je většinou spíš smutné. Ty neskutečné úsměvy spoluherců, jejich dokonalé štěstí, když jim doručí lístek či pozvánku od nějakého hraběte či arcipáprdy, natloustlého velkouzenáře nebo neduživého synka majitele pivovaru. Jak je to reálné a nepříjemně hmatatelné. Trochu té benátské romantiky mezi Šunkami a Ležákem přece nikdy nezaškodí. Myslela jsem si, už se nevdám. Nepotřebovala jsem je. Vždycky se někdo vynořil. Někdo, kdo za to stál. Alespoň do té doby, než se ukázalo, že stejně jako všichni ostatní vězí rovníma nohama v živnostenských otázkách. Ale aspoň mi to dalo na chvíli zapomenout, že většina lidí okolo vede v podstatě živnost a ne život. Možná to není nejlepší volba. To se ukáže. Ale Willy je jiný. Není uslintaný, sentimentální ani živnostnický. Něčím mě okouzlil. Je zvláštní. Možná až trochu moc. Ale to mi připadá pořád lepší než ta šeť ostatních. Dokonce mě ani ta jeho uniforma tak neděsí. Ale možná se vůbec neznáme. Asi je to tak lepší. Asi je to tak opravdu lepší. Mustafa!
Asi je to tak opravdu lepší. Zmetek, já jsem vám říkal, že tady nemá být. Idiota, nedělejte kravál. Co se tam děje? Zavolám četníky. Pane plukovníku, takhle jsme se nedohodli. Váš snoubenec zanechal ve svém bytě řadu osobních věcí. Vzhledem k závažnosti tohoto případu a navíc této napjaté době budeme nuceni všechny tyto předměty důkladně prozkoumat. Pokud však závěť zesnulého neurčí jinak, obávám se, že veškeré věci budou bez výjimky předány jeho rodině. Vzhledem k tomu, že k vašemu sňatku nedošlo, nenabyl váš vztah žádného právního charakteru. Je mi to líto. To má znamenat. Pane poručíku, já tomu nerozumím. Já netuším, jak se to mohlo stát. Vždyť tady bylo zamčeno a to tady hlídáme. Slečno Knábelová. Slečno Knábelová, vzpomínáte si na mě? Já jsem šofér pana plukovníka.
Já nevím, já jsem tam včera nebyl. Ale pan plukovník říkal, kdyby se stalo něco neobvyklého, Martine. Předej tu dřevěnou skřínku slečně Knábelové. Říkal ještě něco? Jenom když mi to dával. Říkal, že bude možná nějakou dobu pryč. Ale tomu jsem moc nerozuměl. Se sejdeme v 6 hodin. Doufám, že už přijdete jako posel dobrých zpráv. Zdaří-li se vše v pátek, bude konečně žezlo ve vašich rukou. Váš hluboce oddaný Heinrich. Jinou ženou. Jeden měl místo mozku srdce a druhý místo srdce mozek. Ten král pojal za manželku mladou ženu. Ta žena, teď už královna, učarovala oběma nevlastním synům. Král však velice záhy po sňatku zemřel.
Já... nejsem si jistý. Neznáme se? Billy mi o vás vyprávěl. Billy. Nemyslím, že by vám plukovník o mě cokoliv řekl, ale... už je mi jasné, proč jste přišla. Máme společný problém. Já bych řekl spíš, že naše cesty se někde střetávají. Je mi velice líto toho, co se stalo. Já vím, jak jste si byli s plukovníkem blízci. Cítil jsem to a trochu ji žádlil. Ani náš vztah, ale nebyl v pravém slova smyslu běžný. Výjimečné lidi poutají výjimečné vazby. Tu zvláštní energii, která z vás vyzařuje, jsem cítil i hned. Já cítím zvláštní prázdno. Možná jsem ho dokonale neznala, ale... jeho blízkost byla pro mě uklidňující. Já se ale stále nemůžu zbavit pocitu, že si naše setkání někdo přál. Nic z toho, co vás napadá, není skutečnost. Přistupte prostě na fakt, že smysl některých věcí je mimo vaši představu. Fragment je váš. Ale musíte mi jej v určitý okamžik vrátit. On to věděl. On si to přál. On chtěl, abychom se setkali. Thank you.
Velice se omlouvám. Nechtěl jsem vás vyděsit. Co tady chcete? Jmenuji se Karel Vrana, slečno Knabelová. Pracuji pro armádu a chtěl jsem s vámi mluvit tak, aby o tom nikdo nevěděl. Omlouvám se tedy ještě jednou za neohlášenou návštěvu. Dobře, ale já nechápu. Všechno vám vysvětlím. Tedy alespoň to, co budu moct. Měla byste si dát pozor na to, s kým se stýkáte. Ti lidé jsou velice nebezpeční. Pláboli o vyšší moci, předurčení, podivné praktiky. To je to, co vedlo nakonec k plukovníkovi smrti. Všechno jsem policii řekla. Vůbec netuším, o čem se to tady bavíme. Pochopte, je válka. Sleduji už přes rok aktivity kolem plukovníka Houkvice. Od atentátu na následníka trůnu se věci daly do pohybu. V okolí náčelníka generálního štábu se totiž už nějakou dobu pohybují zvláštní skupiny, které čekají na nástup nového panovníka podle vlastních představ. Jejich zájem je zlikvidovat stávající struktury, klasický systém Rakouska-Uherska a vrhnout krajinu jiným směrem. Ti lidé mají silné vazby na Německo a jejich snahou je prosadit novou doktrínu založenou na nějakých stupidních okultních praktikách. Bohužel musím konstatovat, že plukovník von Haukwitz patřil mezi ně. I když mu asi náleželo výsadní postavení a byl přece jen asi trochu jiný. A o co jde vám, pane Vráno? Mě? Ano. Jsem tady proto, abych chránil tradici a rozum. Chci zabránit subverzním a nebezpečným živlům, aby rozbili monarchii. Skutečně. Chápu, že ve vás asi nebudím důvěru, ale věřte, že mi jde i o to, aby se plukovníkovo tělo nestalo předmětem nějakých zběsilých okultních praktik, aby neskýtalo naději šílencům. Jestliže plukovník dobrovolně podstoupil zásahy, kterého stály život, byla to jeho volba, ale jeho ostatky by měly nalézt alespoň po smrti svůj klid. Myslím, že je to otázka respektu a tradice, která by měla být dodržována. Dobře. Souhlasím. Najděte plukovníkovi ostatky, přivezte je, abych je mohla pohřbít. A já s vámi budu spolupracovat. Musím se dozvědět, co vám říkal Rod. Vím, že jste se sešli. S poručíkem Rotem jsem se o ničem, co by pro vás mohlo mít cenu, nebavila. Moje nabídka spolupráce však skutečně platí. Na to si, pane Vráno, můžeme podat ruku. Mám prostředky, jak se ho zbavit. Válka? Válka je místo a čas, ve kterém přestávají platit fyzikální zákony. Smrtí mnoha lidí se vychlují vazby mezi tělesy a kumuluje se velmi neobvyklá temná energie nutná k transformaci světa. A plukovník, který jeho tělo, bude úhelným kamenem těchto transmutací. Tavícím činidlem. Solí, která nám dovolí manipulovat vesmírem. Prošel už první fázi, kdy se přeměnil z živé hmoty v mrtvou. Ale v další fázi transmutace se stane opět živým. Půjde o velký návrat. Všechno se rázem změní. Všechno se změní. Zmizí všechny ty nudné konstanty, kterými je jaro, večeře, manželství, potřeba vyměšovat, pošta nebo peníze. Svět získá po velkém pohnutí zcela novou hierarchii.
zůstanou pouze krystalické emoce, které spletené v sloupy budou podpírat nový řád. Do dnešního dne jsem se cítil jako spící můra. Teprve teď jsem se probudil. 30 let čekání a hibernace. Připadal jsem si jako tlející mrtvola. Až teď někdo vlil do těchto strůchnivělých šil krev. Ale už nejsem bytost. Jsem činidlo. Jsem chemická sloučenina, která způsobí zásadní proces. A proto musím být tam. Ne proto, že mě volá ten starý páprňa. To je ten poslední, kdo by věděl, oč tady vlastně běží. Umřela mi nevlastní sestra. Budu muset asi odjet na Moravu. Budu se muset postarat o svou neteř. A ostatek, který zanechala. Trávili jsme krásných 14 dní v Šoproni, kde se formoval náš batalion. Počasí bylo velice hezké a užili jsme si nádherného léta. Celé toto maďarské město vyzařovalo připravenost bojovat za slávu našeho skvělého mocnářství. Velmi dobře jsme jedli a společně s přáteli z důstojnického klubu jsme si vyprávěli, co jsme před válkou zažili. Nyní už ti píši ze Srbska, kde se, jak asi víš, nachází fronta. Naše zbraně slavně vítězí a vše je protchnuto takovým entuziasmem, že jsem si nic takového nedokázal před válkou ani představit. Ze Srbska, kde se, jak asi víš, nachází fronta. Nám všem zcela v jednotě, mě nevyjímaje, tluče srdce jen pro císaře pána a jeho rodinu. Všichni by se chtěli slavně vyznamenat a dovést si domů válečný kříž, medaili za statečnost, či alespoň slavně padnout za dobrou věc. Nálada, strava i nápoje jsou výborné. Dostáváme dokonce 2 sklenice vína na důstojníka a den, což je v takových chvílích, jak jistě chápeš, od armády a jejího vrchního velitele, neobyčejně šlechetné. Všichni by se chtěli slavně vyznamenat, dovést si domů válečný kříž, medaili za statečnost, či alespoň slavně padnout za dobrou věc. Doufám, že se máš dobře. Nálada, myslím na tebe a posílám ti v balíku svou levou ruku, o kterou jsem v prvních dnech bojů přišel. Důstojníka Aden, což je v takových chvílích, jak jistě chápeš, od armády a jejího zdraví tě velitele a líbá
neobyčejně šlechetné. Tvůj Heinrich. Doufám, že se máš dobře. Myslím na tebe a posílám ti v balíku svou levou ruku, o kterou jsem v prvních dnech boju přišel. Zdraví tě a líbá tvůj Heinrich. To přejde, uvidíš. Zažila jsem to na stejném místě jako ty. Tady. Bylo mi taky 18. Musela jsem utéct do města, věděla jsem, že tady bych se zbláznila. Myslela jsem, že už se sem nikdy nevrátím. Maura, Samuch, Taka, Puha, Malahit. Ukaž nám, prosím, mistře, bod zlomu. Střed. Magnetického pole. Místo, kde se bude tavit. Bagdád? To je nějaká blbost. Tady nějaké slepice?
nemůžu. Já to chápu. Všechno bylo úplně jinak, než se na začátku zdálo. Vůbec se nestalo nic z toho, co jsem předpokládal. Nic. Ani jsme tam nedojeli. Někdo vyhodil koleje do povětří. Vyskákali jsme z vlaku. Kolem nás začaly bouchat šrapnely. Pak rána. Tma. A konec. Vůbec žádná energie tam nebyla. Jenom zmatek. Zesraný, spocený dobytek v uniformách. Zmatek. Šrapnely. A tma. Muselo to být hrozné. Nebylo to hrozné. Bylo to úplně hloupé. Upocené. Špinavé. Pitomé. Průměrné a nízké. Bez jakéhokoliv smyslu. Natož pak vnitřního. Když mi ji uřízli, tak mi ji dokonce nechtěli dát. Stupidita předpisů zvítězila na celou okamžiku. Nikdo nedokázal tu mnohočetnou smrt zužitkovat. Nikdo se nedokázal těm mrtvým podívat do očí. Jenom úřadovali. Počítali. Vydávali konzervy, patrony, léky, befely. Hňupství v té nejryzejší podobě. Dědek to dokázal prosrat svýma senilníma hovnama, že z ničeho nezůstaly než sračky. Plato a sračky. Už ho jenom přebaluju. On mává rukou na pozdrav jako paňáce a skrze pleny tečou sračky na všechno. Musel jsem podplatit nějakého ubožáckého doktora, aby mi ruku neodnesli a nehodili do hromadného hrobu s mrtvými dobytky. Nebo prostě jen tak do popelnice. Na tu kretenskou mašinérii platili jenom prachy. Největší ubohost a ubožáctví. Musíš si odpočinout a zapomenout na to. Ne, není těžké zapomenout na nejubožejší okamžiky vlastního života. Těžké začít s čímkoliv novým. To tě nepustí. Já musím okamžitě konat, když jsem teď několik měsíců ležel ve sračkobáně. Co chceš dělat? V nemocnici jsem přemýšlel. Je potřeba změnit směr. Já chci založit slepičí farmu. Ty chceš? Lépe řečeno kohoutí, ale tak to je samo sebou, že bez těch slepic to nebude, ne? Pěstovat drůbež? No. Co je na tom špatného? Nic. Jenom tomu. Trochu nerozumím. Ty chceš hospodařit. Chceš pěstovat slepice na maso a vejce? Aha.
Ale nejenom. Já chci pisovat hlavně kohuty. Já jsem v nemocnici o tom přemýšlel. Jenom tahle myšlenka mi dodávala chuť se vrátit. Já vím, že to vypadá nepochopitelně, ale věř mi, že to má svůj smysl. Svůj hluboce vnitřní smysl. Kolik si myslíš, že se pohromadě snese kohoutů v jedné ohradě, aby se navzájem nepozabíjeli? Pojď. Máš to? Dolů. A pak mě můj strýc Ali ibn Rašid znovu rozsekal na kousky a celá rodina mě snědla. Jenom moji hlavu postavili na stůl, aby je přijídle bavila a vyprávěla vtipné historky. Tak řekni nějakou. Nejde nikdo? Rudy hlídá, neboj. Tak. Když jsem sloužil v Bosně, přišla k nám jednou do kasáren taková místní krasavice a že prej by potřebovala mluvit s naším doktorem. Náš doktor, starý prasák, byl samozřejmě hned k dispozici. A čím mohu posloužit, slečno? A ona povídá, pane doktore, já se strašně stydím, nemohli bychom jít někam stranou. No tak šli vedle. Tam se mu svěřila, že je vdaná a že pořád nemůže přijít do jiného stavu a že už je z toho na selbstmord. Doktor se jí vyptal na manžela. Pak jí poslal do ložnice, aby se svlíkla, že jí přijde vyšetřit. No a že jí od toho problému určitě nějak pomůže. Nic se nemá bát. No a my pak už jenom vedle losovali, kdo jí půjde vyléčit. Kdo to vyhrál, to vám nepovím. Jisté ovšem je, že za 9 měsíců se té dámě skutečně dítě narodilo. Ale jak se to stalo, to nevím. A už jsem vám vyprávěl, jak jsem se koupal se strýcem v Eufratu. Tak, to můj strýc se ponořil. A když se vynořil, tak měl na hlavě... To zapušte! Budete si přát, pane? Ne, děkuji. Ať mě nikdo za žádných okolností neruší, ano? Slečno Knábelová, jak jsem již psal v předešlém dopise, naše věc se vyvíjí zdárně, i když onen poslední krok bude asi ten nejtěžší. Moje ruka je pevná,
Nestratil jsem hlavu, ba naopak. A k čistému srdci se pokouším dopracovat. Vzpomínka na vás i vaše slova z posledního dopisu mi dodávají sílu vytrvat. Nemohu říci, jak dlouho ještě budu pryč, ale jsem přesvědčen, že vás i vaše očekávání nesklamu. Ještě jednou se omlouvám za svou prchlivost a věřím, že vše zlé již zapomenuto. Vám a hluboce oddaný Karel Vrana. Něco se zlomilo. Vlastně ani nevím, jestli bych s tebou byla šťastná. Ale žiju v tom, že byla. A že mě potkala veliká rána. Tvoje smrt to všechno předtím zidealizovala. Třeba bychom spolu už dávno nebyli, ale to už se nedozvíme. Prostě žiju v pocitu, že se stal nevratný. Definitivní zlom. Něco se zlomilo. Ve mně. A nějak se mi nedaří se narovnat. Ten je pěkný. Ten je pěkný. Je barevný. A je zdravý? Je. Tak si určitě vezmu. Pojď. A i toho bílého si vemu. A toho zahnědlého. Všechny si vemu. Kvočnu nechcete? Kvočnu. Krásně nese. Budete mít spoustu kuřat. A snáší taky kohouty? No, jistě. Dobře. Dobře. Mě vůbec nezajímá, kde jste teď. To vyšetřování s okamžitou platností zastavuji. Vraťte se prvním vlakem domů. Von Haukwitz už nikoho nezajímá. Dejte mi ještě 2 dny a pak vám všechno objasním. Nevíte, co se děje? Císař umírá a tady jsou všichni nervózní. Nemůžu vás už dál chránit. Vaše činnost začíná být podezřelá, chápete? Teď je podezřelé dokonce i to, že jste tak dlouho pryč. A to ani nevědí, co tam přesně děláte. Je konec toho, co bylo. Už tomu nezabráníme. Ani vy, ani já. Tak jeďte domů, ať nemáte problémy. Až mě pošlou do penze, nikdo už nad vámi ochranu držet nebude. Buďte rozumný. Tady už přestává každá legrace. Se mi zdá, jsou silnější plemeno než ty české slepice. Co myslíš? Které to jsou? No, třeba tenhle kohout. Líbí se ti? Jsou docela pěkné.
Hlava podlouhlá, široká, v lebce poměrně velká. Zobák středně dlouhý, silný, mírně zahnutý. Žlutě až rohově zbarvený. Hřeben jednoduchý, pevně nasazený, vzpřímený. Oči velké, živé, červené, s ostře ohraničenou panenkou. Nechceš se projít? Projít? Teď to asi nepůjde. Mám tady ještě nějakou práci. Snad později. Dikkat et, gözünü sakın ayırma ondan.
Není to sem zase až tak daleko. Ráno jsem v Opavě nasedl na vlak, popolední to sem přijelo. Ani jsem nevěděla, že Heinrich udržuje kontakt s někým z rodiny. Popravdě řečeno, o jeho rodině nic nevím. Dlouho jsem neměl od něj žádnou zprávu. Co ukončil kadetku a stal se důstojníkem, přerušil s námi veškeré styky. Dokonce nepřijel ani na pohřeb svého otce. Dali jsme mu vědět, ale nějak s námi nekomunikoval. Mou sestru to velice trápilo, ale zdálo se mi, že s námi nechce nic mít. Pohyboval se v jiné společnosti, takže mu rodina železničního úředníka nebyla příliš po chuti. Už na škole chytil šlechtické manýry a zdálo se mi, že se za svou rodinu spíše styděl. Vidíte, to je zvláštní. Nikdy bych neřekla, že pochází z tak prostých poměrů. Mně je to sympatické. Sama jsem na statku vyrostla, ale do něj bych to nikdy neřekla. Žije ještě někdo z rodiny? Nikdo z nejbližších. Asi jsem poslední. Ale že jsem tak smělý. Odpusťte starému člověku. Vy spolu žijete, slečno. Těžko říct. Víte, je to trochu složitá historie. Osud nás svedl dohromady, jeden druhému jsme pomohli, ale teď vlastně nevím. Vrátila jsem se z Prahy sem, když mi umřela nevlastní sestra a starám se o svou neteř. A Heinrich žije s námi. Promiňte. Musím vám něco říct. Heinrich na tom není po tom zranění nejlépe. Těžce nese ztrátu ruky a nebývá úplně v pořádku, psychicky myslím. Nevím, jestli vám bude setkání s ním příjemné. Chcete ho skutečně vidět? Já vám, slečno, nerozumím. Přijel jsem, abych promluvil se svým synovcem. Jdeme. Uvidíš.
Já tam nepůjdu. Proč? Protože je to tam příliš nízké. Prasknu bych se do hlavy. Vůbec je to tady takové nějaké... Ty nejsi schopný být se mnou a já už takhle dál žít nemůžu. Takže buď půjdeš dovnitř a zkusíš tím něco udělat, nebo je konec. Poslali nás k vám. Tady poručík měl vážný úraz. Jsem byl malý. Hrávali jsme si často u kolejí. Poslouchali jsme, jestli se blíží vlak. A pak, když se konečně objevil, uskakovali jsme a schovávali se za nás před tou vonící, supící bestií. Šel z ní strach. Zároveň mě přitahovala. Minou viděl, jak jednou chlapíkovi vlak ujel nohou. Naskakoval při rozjezdu a ona se mu smekla. Ta samá noha pak ležela o kousek dál. Díval jsem se na to. Definitivně se rozdělili a každý si šel vlastní cestou. A teď já. Můžu? Já? Celý člověk má jednu hlavu, dvě ruce a dvě nohy. Je tak? Necelý člověk je prostě necelý. Už nikdy se jeho myšlenky nesjednotí. Oddělila jsem se od tebe a začala si žít vlastním životem.
když jsem byla u tebe. Myslela jsem si totéž, co ty. A teď už si můžu myslet, co chci. Bez toho, abych se stal tvojí součástí, se už tvoje myšlenky nezjednotí. Co jsem mohl dělat? Nikdy jsi mě neměl dávat pryč. Měl jsi mě mít stále u těla. Hezky připnutou. Abych cítila tvoje srdce. Nebo jsi mě měl sežrat. Kdybys mě snědl celou, stala bych se zase tvojí součástí. To mě nenapadlo. Ani nevíte, co to pro mě znamená. Děkuju. Tak se posadíme, ne? Dáte si kávu? Děkuju. Ani jsem vás nepředstavila. To je moje neteř, Anna. To je Aničko můj přítel. Pan Karel Vrána. Vrána. Prosím tě, Aničko, uvařila bys nám kávu? Prosím. Jak dlouho zůstanete? Víte, já nemůžu se vrátit do Prahy. Já už se vůbec nikam nemůžu vrátit. Ale proč? Já jsem se měl vrátit už před měsícem, ale nemohl jsem. Nemám proto žádné uspokojivé vysvětlení. A nemám to ani komu vysvětlovat. Teď už mě asi hledají. Ale použil jsem falešné dokumenty, tak asi netuší, kde teď právě jsem. Jestli chcete, můžete zůstat tady. Sem nikdo nechodí. Tady vás nikdo hledat nebude. A on?
Je tady? Teď ne, ale vrátí se. Nic vám neudělá. Promluvím s ním. Heinrichu. Tady. Sova? Ty se tě ráda na něco zeptala? Prosím, prosím. Sova by chtěla vědět, proč je králem zvířat lev a ne třeba sova. Kdyby tady byl lev, dostala by jasnou odpověď. Prostě by jí sežral i se zobákem. A ona by si v jeho žaludku uvědomila, že ucházet se o místo krále zvířat bylo prostě pošetilé. A ten, kdo by mohl téměř všechny sežrat a přitom nebýt sežrán, může být králem? Je to první předpoklad, proto se jim stát. To se mně nějak nezdá. Je to příliš jednoduché. Tak se zeptej sovy. Je přece strašně chytrá, nevím, proč se ptáš mě, ne? Odešla. Dobře, tak. Pozorovala mě tím svým zvídavým sobákem. Lezlo mě to na nervy. Nic se neděje, pro Boha. To se může stát každému. Zradil jsem všecko. Císaře, plukovníka Vaverku a teď i tebe. To není zrada. Udělal si toho pro mě hrozně moc. Málo kdo toho pro mě udělal tolik. Tohle není vůbec důležité, navíc všechno může být zítra jinak. Nemám žádnou sílu. Připraví mě to o rozum. Jsi strašně sevřený. Nic nejde ven. Musíš se uvolnit. Myslel jsem na tebe celou dobu. Nejdřív mě hnala touha splnit úkol. Pak touha vykonat něco velikého. Pak už jen láska k tobě. Ale ta smrt starého pána mě podrazila nohy. A pak ten Istanbul. Už nemůžu. Všechno, čemu jsem věřil, je pryč. Lev se tě ptá, Heinrichu, jestli tě má sežrat, nebo jestli uznáváš, že je králem všeho míra. Viď? A proč nesežrat tebe? Proč mě? Abych měl už konečně pokoj. Abych to už s tebou konečně dořešil. Podívej, lve. Já uznám, že jsi králem všeho míru, když jsi sežereš.
když sežereš tuhle moji ruku, která se ode mě oddělila. A dělá si, co se jí zlíbí. Já jsem hrozně hlad. 4 dny jsem nic nejedl. Jak ten si jich nevzal s sebou. Stalo se něco? No. Nemáš ruku? Sežral mi lev. Už jsem ji měl stejně dost. Máme návštěvu. Celou dobu jsem žádný hlad necítil. Jsem si vůbec neuvědomil, že jsem vlastně vůbec nic nejel. A když jsem viděl toho lva, jsem dostal strašnou chuť na maso. Maso. Můžu zůstat. Neříkal nic. Už jsem ti to říkala. Není se čeho bát. Z jeho strany ti, myslím, nic nehrozí. Ale vy dva přeci... Poskytla jsem mu přístřeší jako teď tobě. Buď na to přistoupí, anebo může jít. Už se pořád nevyptávej. Do toho dala? Bobkový list. Spousta bobkovýho listu. Bobkový list. To je. To je dobré. To je strašně dobré. Nezajímal. Prostě mi bylo úplně jedno, co jim. A teď tohle, jako kdyby se mi najednou objevila v ústech chuť. Je to všechno opravdu strašně dobré. Strašně dobré.
Vůbec ničemu nerozumím a nevím, co mám dělat, Vili. Ta situace nemá východiska. Není tu žádná perspektiva. Už se to bude jenom rozpadat. Nic nového už nepřijde. Nepodceňuj se, Kláro. Jestli tady někdo něčemu rozumí, tak jsi to ty. A čemu nerozumíš, to cítíš. Ale jestli chceš, povím ti takovou pohádku. Byl jednou jeden král a ten měl dva syny. Každého s jinou ženou. Jeden měl místo mozku srdce a druhý místo srdce mozek. Ten král pojal za manželku mladou ženu. Ta žena, teď už královna, učarovala oběma nevlastním synům. Král však velice záhy po sňatku zemřel. Oba synové nesli na jeho smrti svůj díl viny. Jednou rukou mu byla smrt podána a druhá ve chvíli, kdy umíral, nepodala pomoc. Královo tělo bylo rozčtvrceno, aby po smrti mohl dostat nové. Části těla se však ztratily a byla jim přisuzována kouzelná moc. Nikdo však nevěděl, co se vlastně s těmi částmi má stát, aby se něco stalo, a nikdo ani nevěděl, co by se vlastně poté, až se to stane, mělo stát. A co se vlastně tenkrát stalo? Nikdo mi to nikdy nevysvětlil. Víš, jaký je rozdíl mezi lidským tělem a chemickou aparaturou? Mezi jícnem a křivulí? Nevím. Mezi žaludkem a chemickou lázní? Žádný. Ale proč tě rozsekali? K čemu to všechno? Kdo? A co z toho? K čemu použije? Třeba není důležité, co kdo má, ale kdo vůbec něco má. Třeba ti, kteří si myslí, že vědí, jsou úplní pitomci, a ti, kterým se dostalo do ruky něco náhodou, jsou těmi skutečnými adresáty. Třeba. Je to život pro kočku. Heinrich ztratil ruku, potenci i rozum. Ten nikdy neměl. A Vrana už je ze samé ostýchavosti a nedůvěry v sebe impotentní taky. Neumí nikoho milovat, takže se nemůže milovat, když nemá rád ani sám sebe. Ale ty jsi mě v tom nechal. Kdybych měla aspoň něco, co by mi dávalo důvod hledět do budoucna s nadějí. A jednoho dne královna otěhotněla. Stal se zázrak a ona začala nosit pod srdcem nového krále. Oba nevlastní synové, kteří chtěli být jejími milenci, ji začali nenávidět. Pochopili, že oni své potomky již nesplodí a že obě větve jejich rodu vymřou, a že jednou nastoupí na trůn nový král, zrozený zázrakem. Pochopili, že jestli něco nepodniknou, je s nimi konec. Thank you.
děláš? Zbláznila jsi se. Vypadni. Vypadni. Čítám si, že za to můžu já. Chtěla jsem na tebe dohlédnout. Pokusit se překlenout ty těžké chvíle v tvém životě. Přitom jsem ti ho jenom zkomplikovala. Naopak, moc mi pomohla. Jinak bych nenašla odvahu. Ty jsi to přece měla zrovna tak. Ale došla jsem k tomu sama. Ale to je úplně jedno. Co je? To nic, Aničko. Jenom se necítím nejlépe. Nejsi nemocná? Nemám zajít pro doktora? Ne, to bude dobré. Určitě? Určitě, nic se neboj. Už to povolilo. Dám ti pár dopisů pro mé známé v Praze. Měli by ti do začátku pomoct. Tak vidíš, ty jsi v Praze neměla nikoho. Nejdu přece úplně do neznáma. Je trochu jiná doba. Pustím tě, ale musíš mi slíbit, že budeš pravidelně psát. Budu. Určitě budu. Já už chci být jenom pryč z tohohle domu. Dělat? Ty jsi to chtěl všecko vybít. No jo, ale toho nějak moc. A tady jich ještě asi 80. Co kdybychom to dali do konzerv? Armáda potřebuje maso, určitě to od nás koupí. Co mi nezvládnem, ne? A tak já někoho seženu. Dobrá, ale já se ve vesnici raději zeptám sám.
těhotenství je příslibem zázraku. Kdybych měl jednou syna, chtěl bych, aby se jmenoval Willy. وسوف يبقى هكذا إلى أن يتغير ذلك. أوكي أوكي، مع السلامة. مع السلامة، باي باي باي، مع السلامة.
Vy jste se sešli. S poručíkem Rotem jsem se o něčem, co by pro vás mohlo mít cenu, nebavila. Moje nabídka spolupráce však skutečně platí. Na to si, pane Vráno, můžeme podat ruku. Mám prostředky, jak se ho zbavit. Válka? Válka je místo a čas, ve kterém přestávají platit fyzikální zákony. Smrtí mnoha lidí se vychlují vazby mezi tělesy a kumuluje se velmi neobvyklá temná energie nutná k transformaci světa. A plukovník, který jeho tělo, bude úhelným kamenem těchto transmutací. Tavícím činidlem. Solí. Která nám dovolí manipulovat vesmírem. Prošel už první fázi, kdy se přeměnil z živé hmoty v mrtvou. Ale v další fázi transmutace se stane opět živým. Půjde o velký návrat. Všechno se rázem změní. Všechno se změní. Zmizí všechny ty nudné konstanty, kterými je jaro, večeře, manželství, potřeba vyměšovat, pošta nebo peníze. Svět získá po velkém pohnutí zcela novou hierarchii. Zůstanou pouze krystalické emoce, které spletené v sloupy budou podpírat nový řád. Do dnešního dne jsem se cítil jako spící můra. Teprve teď jsem se probudil. 30 let čekání a hibernace. Připadal jsem si jako tlející mrtvola. Až teď někdo vlil do těchto strůchnivělých šil krev. Ale už nejsem bytost. Jsem činidlo. Jsem chemická sloučenina, která způsobí zásadní proces. A proto musím být tam. Ne proto, že mě volá ten starý páprňa. To je ten poslední, kdo by věděl, oč tady vlastně běží. Umřela mi nevlastní sestra. Budu muset asi odjet na Moravu. Budu se muset postarat o svou neteř a ostatek, který zanechala. Ah!
Kláro. Strávili jsme krásných 14 dní v Šoproni, kde se formoval náš batalion. Počasí bylo velice hezké a užili jsme si nádherného léta. Celé toto maďarské město vyzařovalo připravenost bojovat za slávu našeho skvělého mocnářství. Velmi dobře jsme jedli a společně s přáteli z důstojnického klubu jsme si vyprávěli, co jsme před válkou zažili. Nyní už ti píši ze Srbska, kde se, jak asi víš, nachází fronta. Naše zbraně slavně vítězí a vše je protchnuto takovým entuziasmem, že jsem si nic takového nedokázal před válkou ani představit. Ze Srbska, kde se, jak asi víš, nachází fronta. Nám všem zcela v jednotě, mě nevyjímaje, kluče srdce jen pro císaře pána a jeho rodinu. A vše je pro... Všichni by se chtěli slavně vyznamenat a dovést si domů válečný kříž, medaili za statečnost, či alespoň slavně padnout za dobrou věc. Že jsem si nic takového nálada, nedokázal, strava i nápoje jsou výborné. Dostáváme dokonce dvě sklenice vína na důstojníka a den, což je v takových chvílích, jak jistě chápeš, od armády a jejího vrchního velitele neobyčejně šlechetné. Všichni by se chtěli slavně vyznamenat, dovést si domů válečný kříž, medaili za statečnost, či alespoň slavně padnout za dobrou věc. Doufám, milá, že se máš Kláro, dobře. Nálada, myslím na tebe nápoje, a posílám ti v balíku svou levou ruku, o kterou jsem v prvních dnech bojů přišel. Důstojníka Aden, což je v takových chvílích, jak jistě chápeš, od armády a jejího vrchního velitele a líbá neobyčejně šlechetné tvůj Heinrich. Doufám, že se máš dobře. Myslím na tebe a posílám ti v balíku svou levou ruku, o kterou jsem v prvních dnech boju přišel. Zdraví tě a líbá tvůj Heinrich. To přejde, uvidíš. Zažila jsem to na stejném místě jako ty. Tady. Byla mi taky 18. Musela jsem utéct do města, věděla jsem, že tady bych se zbláznila. Billy mi o vás vyprávěl. Billy. Nemyslím, že by vám plukovník o mě cokoliv řekl, ale... Už je mi jasné, proč jste přišla. Máme společný problém. Já bych řekl spíš, že naše cesty se někde střetávají. Je mi velice líto toho, co se stalo. Já vím, jak jste si byli s plukovníkem blízci. Cítil jsem to a trochu ji žádlil. Ani náš vztah, ale nebyl v pravém slova smyslu běžný. Výjimečné lidi poutají výjimečné vazby. Tu zvláštní energii, která z vás vyzařuje, jsem cítil i hned. Já cítím zvláštní prázdno. Možná jsem ho dokonale neznala, ale
Jeho blízkost byla pro mě uklidňující. Já se ale stále nemůžu zbavit pocitu, že si naše setkání někdo přál. Nic z toho, co vás napadá, není skutečnost. Přistupte prostě na fakt, že smysl některých věcí je mimo vaši představu. Fragment je váš. Ale musíte mi jej v určitý okamžik vrátit. On to věděl. On si to přál. On chtěl, abychom se setkali. Velice se omlouvám. Nechtěl jsem vás vyděsit. Co tady chcete? Jmenuji se Karel Vrana, slečno Knabelová. Pracuji pro armádu a chtěl jsem s vámi mluvit tak, aby o tom nikdo nevěděl. Omlouvám se tedy ještě jednou za neohlášenou návštěvu. Dobře, ale já nechápu. Všechno vám vysvětlím. Tedy alespoň to, co budu moct. Měla byste si dát pozor na to, s kým se stýkáte. Ti lidé jsou velice nebezpeční. Pláboli o vyšší moci, předurčení, podivné praktiky. To je to, co vedlo nakonec k plukovníkovi smrti. Všechno jsem policii řekla. Vůbec netuším, o čem se to tady bavíme. Pochopte, je válka. Sleduji už přes rok aktivity kolem plukovníka Houkvice. Od atentátu na následníka trůnu se věci daly do pohybu. V
Okolí náčelníka generálního štábu se totiž už nějakou dobu pohybují zvláštní skupiny, které čekají na nástup nového panovníka podle vlastních představ. Jejich zájem je zlikvidovat stávající struktury, klasický systém Rakouska-Uherska a vrhnout krajinu jiným směrem. Ti lidé mají silné vazby na Německo a jejich snahou je prosadit novou doktrínu založenou na nějakých stupidních okultních praktikách. Bohužel musím konstatovat, že plukovník von Haukwitz patřil mezi ně. I když mu asi náleželo výsadní postavení a byl přece jen asi trochu jiný. A o co jde vám, pane Vráno? Mně? Ano. Jsem tady proto, abych chránil tradici a rozum. Chci zabránit subverzním a nebezpečným živlům, aby rozbili monarchii. Skutečně. Chápu, že ve vás asi nebudím důvěru, ale věřte, že mi jde i o to, aby se plukovníkovo tělo nestalo předmětem nějakých zběsilých okultních praktik, aby neskýtalo naději šílencům. Jestliže plukovník dobrovolně podstoupil zásahy, kterého stály život, byla to jeho volba, ale jeho ostatky by měly nalézt alespoň po smrti svůj klid. Myslím, že je to otázka respektu a tradice, která by měla být dodržována. Dobře. Souhlasím. Najděte plukovníkovi ostatky, přivezte je, abych je mohla pohřbít. A já s vámi budu spolupracovat. Musím se dozvědět, co vám říkal Rod. Vím, že... Váš snoubenec zanechal ve svém bytě řadu osobních věcí. Vzhledem k závažnosti tohoto případu a navíc této napjaté době budeme nuceni všechny tyto předměty důkladně prozkoumat. Pokud však závěť zesnulého neurčí jinak, obávám se, že veškeré věci budou bez výjimky předány jeho rodině. Vzhledem k tomu, že k vašemu sňatku nedošlo, nenabyl váš vztah žádného právního charakteru. Je mi to líto. To má znamenat. Já tomu, pane poručíku, nerozumím. Já netuším, jak se to mohlo stát. Vždyť tady bylo zamčeno a... To tady vydáme. Slečno Knábelová. Slečno Knábelová, vzpomínáte si na mě? Já jsem šofér pana plukovníka. Já nevím, já jsem tam včera nebyl. Ale pan plukovník říkal, kdyby se stalo něco neobvyklého, Martine. Předej tu dřevěnou skřínku slečně Knábelové. Říkal ještě něco? Jenom když mi to dával. Říkal, že bude možná nějakou dobu pryč. Ale tomu jsem moc nerozuměl.
neděli se sejdeme v 6 hodin. Doufám, že už přijdete jako posel dobrých zpráv. Zdaří-li se vše v pátek, bude konečně žezlo ve vašich rukou. Váš hluboce oddaný Heinrich. Byl jednou jeden král a ten měl dva syny. Každého s jinou ženou. Jeden měl místo mozku srdce a druhý místo srdce mozek. Ten král pojal za manželku mladou ženu. Ta žena, teď už královna, učarovala oběma nevlastním synům. Král však velice záhy po sňatku zemřel. Nejsem si jistý. Neznáme se.
Víte, divadlo je zvláštní ústroj. Něco je na něm fascinujícího, ale z něčeho je člověku na zvracení. A toho druhého je bohužel většinou víc. Některé zvláštní okamžiky mají skutečné kouzlo, ale to prostředí, lidi a herci okolo, to je většinou spíš smutné. Ty neskutečné úsměvy spoluherců, jejich dokonalé štěstí, když jim doručí lístek či pozvánku od nějakého hraběte či arcipáprdy, natloustlého velkouzenáře nebo neduživého synka majitele pivovaru. Jak je to reálné a nepříjemně hmatatelné. Trochu té benátské romantiky mezi šunkami a ležákem přece nikdy nezaškodí. Myslela jsem si, už se nevdám. Nepotřebovala jsem je. Vždycky se někdo vynořil. Někdo, kdo za to stál. Alespoň do té doby, než se ukázalo, že stejně jako všichni ostatní vězí rovníma nohama v živnostenských otázkách. Ale aspoň mi to dalo na chvíli zapomenout, že většina lidí okolo vede v podstatě živnost a ne život. Možná to není nejlepší volba. To se ukáže. Ale Willy je jiný. Není uslintaný, sentimentální, ani živnostnický. Něčím mě okouzlil. Je zvláštní. Možná až trochu moc. Ale to mi připadá pořád lepší než ta šeť ostatních. Dokonce mě ani ta jeho uniforma tak neděsí. Ale možná se vůbec neznáme. Asi je to tak lepší. Asi je to tak opravdu lepší. Mustafa!
Asi je to tak opravdu lepší. Zmetek, já jsem vám říkal, že tady nemá být. Idiota, nedělejte kravál. Co se tam děje? Zavolám četníky. Pane plukovníku, takhle jsme se nedohodli. Myslel jsem, že už se sem nikdy nevrátím. Maura, Samuch, Taka, Buha, Malahit. Ukaž nám, prosím, mistře, bod zlomu. Magnetického pole. Místo, kde se bude tavit. Bagdád? To je nějaká blbost.
Máte tady nějaké slepice? Jak nemůžu? Já to chápu. Všechno bylo úplně jinak, než se na začátku zdálo. Vůbec se nestalo nic z toho, co jsem předpokládal. Nic. Ani jsme tam nedojeli. Někdo vyhodil koleje do povětří. Vyskákali jsme z vlaku. Kolem nás začaly bouchat šrapnely. Pak rána. Tma. A konec. Vůbec žádná energie tam nebyla. Jenom zmatek. Zesraný, spocený dobytek v uniformách. Zmatek. Šrapnely. A tma. Muselo to být hrozné. Nebylo to hrozné. Bylo to úplně hloupé. Upocené. Špinavé. Pitomé. Průměrné a nízké. Bez jakéhokoliv smyslu. A tož pak vnitřního. Když mi ji uřízli, tak mi ji dokonce nechtěli dát. Stupidita předpisů zvítězila na celou okamžiku. Nikdo nedokázal tu mnohočetnou smrt zužitkovat. Nikdo se nedokázal těm mrtvým podívat do očí. Jenom úřadovali. Počítali. Vydávali konzervy, patrony, léky, befely. Hňup stojí v té nejryzejší podobě. Děd, jak to dokázal prosrat svýma senilníma hovnama, že z ničeho nezůstaly než sračky. Plato a sračky. Už ho jenom přebalujou. On mává rukou na pozdrav jako paňáce a skrze pleny tečou sračky na všechno. Musel jsem podplatit nějakého ubožáckého doktora, aby mi ruku neodnesli a nehodili do hromadného hrobu s mrtvými dobytky. Nebo prostě jen tak do popelnice. Na tu kretenskou mašinérii platili jenom prachy. Největší ubohost a ubožáctví. Musíš si odpočinout a zapomenout na to. Ne, není těžké zapomenout na nejubožejší okamžiky vlastního života. Těžké začít s čímkoliv novým. To tě nepustí. Já musím okamžitě konat, když jsem teď několik měsíců ležel ve sračkobáně. Co chceš dělat? V nemocnici jsem přemýšlel. Je potřeba změnit směr. Já chci založit slepičí farmu. Ty chceš? Lépe řečeno kohoutí, ale tak to je samo sebou, že bez těch slepic to nebude, ne?